Ahoj, tady Pavel Říha, online strateg. Dneska se budeme bavit o tom, jak vytvořit online kurz za 97 minut. A nejenom leda jaký online kurz, ale vážně skvělý online kurz. Většina lidí si řekne něco jako: Prostě natočím video o tom, co vím. Teď v tom není žádný problém, ale to je přesně způsob, jak dobrý online kurzy nevznikají. Protože když natočíte všechno, co víte, tak vznikne nějaká směs vašeho know-how, ve který se nikdo nevyzná a která jednoduše nepovede k výsledkům. To, co potřebujete udělat, je zaměřit se na vašeho zákazníka a výsledky, po kterých touží. A vím, o ideálním zákazníkovi se mluví velmi často, ale chci, aby jsme to opravdu vtáhli, vnesli do praxe. Pokud chcete vytvořit skvělý online kurz, tak přesně to musíte udělat. Potřebujete se zeptat, kdo je váš ideální zákazník, definovat velmi jasně tu svoji cílovou skupinu, být v tom konkrétní, protože a, popravdě skvělý online kurzy se vyznačují konkrétností, to znamená cílí na konkrétního zákazníka a nabízí mu nějaký konkrétní výsledek nebo řešení konkrétního problému. To znamená, zeptejte se, co tomu minimu zákazníkovi nedá spát, co ho prostě v noci budí, s čím ráno vstává, na co neustále myslí, soustředte se zejména na tři věci. Tou první je bolest, tou druhou je touha, a tou třetí je frustrace v tomto pořadí protože bolest, touha a frustrace jsou nejsilnější motivace, které nás přimějou vstát z postele. Pokud vás něco. No, opravdu bolí, intenzivně bolí, tak chcete najít řešení. A mnohdy dáte všechno za to, abyste našli řešení. Má to obrovskou, obrovskou hodnotu pro vás se té bolesti zbavit. To je absolutně nejsilnější. Pokud vás něco opravdu bolí, tak to chcete co nejdříve vyřešit a dáte za to všechno. A druhá touha. Pokud po něčem opravdu toužíte z celého srdce, neustále na to myslíte a možná jste trošku nespokojení, že se vám to nedaří dosáhnout, tak to je druhá velmi silná motivace. A frustrace to je trošičku slabší, ale pokud. Pokud ji správně ukážete tomu zákazníkovi, tak si to uvědomí a pak to může být obrovská síla. Frustrace je o tom, že mě něco dlouhodobě vlastně tak nějak rozčiluje, nevěnuju tomu možná plnou pozornost, ale je to vlastně docela nepříjemné. A právě proto je důležitý vašemu zákazníkovi nastavit zrcadlo. Dřív, než začnete nějaký kurz Prodávat nebo i tvořit je důležitý v začátku. Nastavit zrcadlo. Protože tím, že nastavíte zrcadlo, tak tím právě vznikne obrovská motivace na straně zákazníka s tím problémem něco dělat. Zrcadlo nastavujete zpravidla na úrovni bolesti a frustrace. Zrcadlo nastavujete tak, že mu popíšete velmi konkrétně, obrazně, detailně situace z jeho života kde ty bolesti nebo frustraci čelí. Ukážete mu porozumění, ukážete mu, že rozumíte tomu, co váš zákazník prožívá. A tak vykreslíte bod A, bod A, z kterého váš zákazník uh, vlastně aktuálně vychází, v kterém se aktuálně nachází. A v momentě, kdy popíšete bod A, tak je tam pak samozřejmě taky bod B, bod B, který je reprezentovaný tou touhou vašeho zákazníka. Touhou po výsledcích, touhou po jiným životním stylu, touhou po změně v oblasti života, o který je váš kurz. A důležitá věc tady, důležitá věc, která odlišuje vlastně nemastný, neslaný online kurzy od těch opravdu atraktivních. A nespoláhejte se jenom na to, že zákazník sám od, seba, od sebe má jasně definovanou tu touhu, má jasně definovaný ten bod B, kam se chce dostat. Pomocte mu to definovat. To je, co dělají skvělí lídři. Vlastně z té často obecný, neúplně dobře definované touhy svých zákazníků jim pomůžou vytvořit jasně definovaný, měřitelný cíl a právě ten, se stane slibem vašeho online kurzu. To je ten bod B, kam po absolvování vašeho kurzu zákazníka dovedete. Abyste se ujistili, že je váš cíl opravdu měřitelný, je dobrý si stanovit jednotku úspěchu. To znamená, je to v podstatě odpověď na otázku, jak poznám, že zákazník uspěl. A jak to pozná zákazník sám, že uspěl? Samozřejmě u měřitelných věcí, jako jsou peníze nebo kila dolů, je to velmi jednoduchý. Může to být třeba vydělejte milion korun za rok. Jo? A jde velmi snadno změřit, viděl jsem milion korun za rok, nebo jsem neviděl milion korun za rok. Jde velmi snadno změřit, zhubnul jsem 10 kilo, nebo jsem nezhubnul 10 kilo. Důležitý je si ovšem uvědomit, že jednotku úspěchu bychom měli nastavit i tam, kde možná to téma není úplně stoprocentně měřitelný čísly. I pokud není měřitelný čísly, tak výsledek, dobrý nebo špatný, může být binární. Právě dobrý nebo špatný. Povedlo se to, nepovedlo se to. Dejme tomu, že Třeba budu mít nějaký kurz osobního rozvoje a ten slip, ten výsledek, ten bod B bude znovu o, jsem nadšený ze života, o, což je neměřitelný. Ale když můžu, když řeknu třeba, ráno vstávám s nadšením a chutí do nového dne, tak to už je měřitelné, to už si dovedeme představit. Buď to tak je, nebo to tak není. Buď mi zazvoní budík a já vůbec nemám chuť vylejzat z té zpropadené postele a jít něco dělat, anebo mi zazvoní budík a já si řeknu skvělý, čeká mě další suprovej den a těším se dneska na tohle, na tohle, na tohle. Jo? Takže to už je a vlastně a, ta binárně měřitelná věc. A, zamyslete se nad tím, protože pokud budete mít měřitelnou jednotku úspěchu, budete schopni dát svým zákazníkům daleko silnější slip, který s nimi bude rezonovat, bude pro ně přitažlivý. Protože jim pomůžete právě z nějaký obecný nejasný touhy udělat jasný měřitelný cíl. A dáte jim tak chuť opravdu se do toho pustit. Průšvih je, že mezi bodem A a mezi bodem B je propast. Je tam velká propast a spoustu vašich zákazníků už pravděpodobně zkoušelo tou propastí v minulosti projít. Vyzkoušelo už řadu různých věcí, řadu různých přístupů a nedařilo se jim projít, protože na té v té propasti, nejenom, že je to propast, ale je tam spoustu překážek a obav, který bránějí uživateli, respektive zákazníkovi projít, projít celou tou propastí a dosáhnout bodu B. Zákazník má strach, má vnitřní obavy a zároveň to považuje za nereál, protože vidí ty vnější překážky. To je rozdíl mezi překážkou a obavou. Každý dobrý kurz řeší obojí. Řeší překážky, to znamená vnější fyzické věci, které je potřeba vyřešit, abych se dostal z bodu A do bodu B. A řeší i obavy, to znamená vnitřní nastavení a nějaký vnitřní překážky, a vašeho zákazníka, který mu brání udělat ty další kroky. Třeba, že nemá dostatečný know-how, dostatečné dovednosti, ale taky, že má nějaký vnitřní, vnitřní bloky, něco, co ho brzdí, strachy a tak dále. To znamená, je dobrý se kouknout na obojí a položit si otázku jaký jsou ty nejčastější překážky v té propasti, seřadit je za sebou, tak jak, tak jak jdou, a potom si položit otázku, co musím udělat, abych překonal tuhle tu překážku, abych pomohl překonat překážku zákazníkovi. Jaký je tam ten milník? vlastně proměnit tu překážku a obavu na milník, na krok, který, a, Zákazník musí udělat, aby se přiblížil blíž k tomu bodu B. To budou jednotlivé části nebo jednotlivé moduly vašeho kurzu. Jo? Konkrétní kroky za sebou, který musí váš zákazník udělat. Můžete si to představit jako takový samostatný minikurzy na konkrétní témata, který pomůžou zase posunout zákazníka z nějakého bodu A do bodu, do bodu B. Představte si třeba, že bych, že bych měl online kurz o tom, jak se vytvořit web. Tak první překážka nebo obava může být, jak se web bude jmenovat a jaká bude jeho doména, kde pořídím hosting a tak dále. Jo, to může být první téma, první překážka a obava, kterou musím vyřešit. Pokud chci mít web, musím vymyslet jméno. Uh, musím si zare zarezervovat někde tu doménu, pořídit si někde hosting uh, a tak dále možná, možná nevím jak na to takže to je, a pokud to zvládnu tak jsem se dostal vlastně z bodu A, kdy jsem nevěděl jaký jméno zvolit, kde najít ten hosting, jak to vůbec celý zarezervovat, do bodu B kdy už to mám vyřešen a můžu postoupit dál k další uh, překážce a tam to bude stejný jo, budu třeba řešit uh, OK, jak ten web postavit? Mám si na to někoho najmout, nebo to zvládnu sám? Jaký jsou výhody, nevýhody těchto věcí? Jak udělat to rozhodnutí? Jestli sám, nebo, nebo s někým? Pokud to zákazníkovi pomůžu vyřešit a udělat rozhodnutí, dostal se do bodu B, měřitelný rozhodnutí. Už vím, že si například web postavím sám. A jdeme dál. Bod A, bod B. To znamená postavím se to sám, OK, na který platformě to mám postavit, co bych o tom, a co bych o tom měl vědět, jak vůbec začít stavět web. A takhle pokračujeme, až postupně vlastně vystavíme moduly nad každou tou překážkou nebo obavou, který, a, který má náš ideální zákazník. A všimněte si, že ty překážky a obavy opravdu vycházejí z překážek a obav, který zákazníci mají. A tím pádem tím pádem celý ten, celý ten kurz je postavený tak, že reaguje na to, co oni řeší. To znamená, v jejich očích pravděpodobně takovýhle kurz bude velmi, velmi atraktivní. A samozřejmě každý z těch modulů pak má jednotlivý lekce, což zase můžeme si říct, že každá ta lekce má bod A, bod B a můžete si to představit jako nějaký kameny tohodle, toho pilíře. A jo, ty moduly si můžete představit jako pilíře mostu, který stavíme a jednotlivý lekce jsou jednotlivé cihly v tom mostu. Vytvořte 10, 15, 20 minutový videa, který vždycky posunou toho člověka o krůček dál, takže lekce 1 bude třeba přesně jaký zvolit název domény, lekce 2 by byla kde doménu zarez zarezervovat, lekce 3 jaký vybrat hosting a tak dále a vlastně by, jsme vlastně postupovali všema těma modulama, pokud bychom měli šest modulů o pěti lekcích každej, tak máme, tak máme krásných 30 lekcí a můžeme udělat třeba 30 denní online kurz, kde každý den bude jedna praktická 10-15 minutová a, lekce. A co je důležitý, a, těchto těch 6 modulů dohromady nám vlastně vytváří pilíře, pro most, kde skrze akční kroky provedeme toho zákazníka z bodu A do bodu B. A důležitý jsou ty akční kroky. A online kurzy nejsou o tom předat jenom nějaký znalosti. Online kurzy jsou o tom, abyste přišli s konkrétními efektivními akčními kroky, jak Provést zákazníka z bodu A do bodu B, tou nejkratší, nejefektivnější, nejjednodušší cestou. A know-how a vědomosti, znalosti, které tam předáváte. Jsou vlastně jenom doplněk. Dejte tam to co, je to, co váš zákazník opravdu nezbytně potřebuje vědět, aby to úspěšně zvládnul. Ale stavte to primárně na akčních krocích. Ty jsou opravdu důležitý. Pokud tam budou akční kroky, jasně definovaný, tak vaši zákazníci budou podnikat akci, budou se posouvat blíž k tomu bodu B a vlastně postupně se v průběhu toho kurzu přepraví a v několika modulech a v lekcích každého toho modulu z bodu A do bodu B. Dosáhnou vytoužených výsledků dosáhnou toho jasně měřitelného cíle. Což je skvělý, protože pak vám můžou dát jasnou referenci, že toho měřitelného cíle dosáhli. A to je poslední věc. Nezapomeňte po tom, co váš online kurz proběhne. Požádat o reference. Protože reference ho v dalších bězích budou prodávat mnohem snáze, než se vám prodával na začátku. To znamená, pokuste se získat reference a získejte konkrétní reference o tom, že vaši zákazníci dosáhli těch jasných měřitelných výsledků. Protože takové reference jsou a velmi a atraktivní. V momentě, kdy si rozplánujete Váš kurz, tak jak jsme si ukázali, tak to úplně krásně zvládnete za těch 97 minut, o kterých jsme mluvili, protože to má řád, protože to má systém. Vytvořte svůj online kurz, vytvořte svůj vlastní digitální produkt, protože vám to může změnit život. Digitální produkty jsou pravděpodobně to nejlepší, co můžete v dnešní digitální době prodávat. Takže neváhejte. A pokud vám to dávalo smysl, dejte dolů like, pokud máte nějakou otázku, pište do komentářů, klikněte na odběr a já se budu těšit u dalších videí. Mějte se skvěle, ahoj.